Dnes s herečkou Martou Isovou, jak jsem říkala. Marto, já jsem na začátku zmínila přátelství. Ano. Pojďme se nejdřív bavit o přátelství. Ano, s radostí, s tebou kdykoliv. Dobrý ráno nebo dopoledne. Dobré předobědí. Předobědí. Ano, máš hodně takových přátel, který můžeš zavolat v noci, nebo zkrátka se s nimi nevidět několik měsíců, pak si zavolat a vlastně se naváže tam, kde to skončilo minule. No otázka je, co je to hodně. Hmm? Jako mám takové přátele a to je nejzásadnější. Hodně jich není, protože takovýchhle kamarádů nemáš hodně, to ani nejde. Ale mám je. A jsou to víc ženy nebo muži? Heleď se jednoho muže, takovýhleho mám, ale pohybujeme se ve velmi bezpečné zóně, protože to je homosexuál. No a zbytek jsou vlastně ženy. Jako takovýhle blízký. No s těma klukama je to těžký, myslím celkem, s nima kamarádit. Já s nima strašně ráda kamarádím. Ale možná se to od nich někdy přehoupne přes něco, co my už nechceme. Přesně tak. A tady je to bezpečný, takže mám tady Jirku. No a pak vlastně to jsou ženy. A já si říkám, jestli to v naší profesi je opravdové přátelství, protože mnoho lidí na nás kouká, jakože ta rivalita mezi námi přece musí být, že i když jsme největší přítelkyně a sejdeme se na jednom konkurzu, na jednu vysněnou roli, tak přece jenom tam něco takového může být. Může v naší profesi to opravdové přátelství fungovat? Já mám opravdový kamarádky herečky. Samozřejmě, že tady jedna sedí naproti mě, ale musela jsem za ní přijít do rádia, abych se s ní viděla. Ale jo, já absolutně. Hele, pro mě tohle to jsou v podstatě nějaký kliše. Ono se to samozřejmě děje. Asi je to jako složitý, ale všechny vztahy dlouhodobý v životě jsou složitý, protože když prostě něco trvá dlouhou dobu, tak se dřív nebo později setkáš a ani by to vlastně nebylo dobrý, kdyby se nedošlo do určitého bodu, kdy projdeš nějakou zkouškou, která vás zocelí nebo rozdělí. Mění se to letama, to přátelství, myslím třeba, když máš někoho od dětství, nebo když je to právě třeba ten tvůj kamarád? Jo, hele, myslím si, že to přátelství z dětství, já mám vlastně dvě takovýhle kamarádky, který mě provázejí celým životem úplně od útlýho věku, v podstatě od narození. A to je jiný druh přátelství. Já myslím, že jo, když zažiješ s někým ty dětské věci, tak to má ještě jako jinou kvalitu. A taky to jsou lidi, se kterými by ses třeba později v životě vlastně nikdy nesetkala nebo nezblížila takovýmhle způsobem. Ale tím, že zažili s tebou dětství, tak tě znají ještě nějak úplně jinak. Já jsem tím přátelstvím jenom si víš, co jsem si uvědomila, já mám kamaráda kluka, fakt blízkýho kamaráda, Vaška Neužila. No, k němu se určitě dneska dostaneme, protože já jsem tím přátelstvím začala vlastně schválně kvůli filmu Zátopek. Ano, protože i ten je o velkém přátelství. Ano. A tam jsem si říkala, tam je to ještě vlastně složitější v tom, že my můžeme být objektivně každá jiná, kdežto oni dva kamarádi doběhnou prostě v určitý moment a tam je to vlastně jasný, kdo je lepší. Víš? No, to tak je, ale právě, že já mám ještě ta rovina přátelství ve filmu Zátopek je moje obzvlášť oblíbená, protože musím říct, že my, když jsme se připravovali na ten film, tak vlastně já jsem tam, pro mě to je nejdůležitější a nejsilnější jako vzkaz, který v tom filmu já vnímám. A to bylo i to asi, co mě nejvíc se dotklo během toho, co jsme se tak vlastně s Vaškem probírali životama Emila a Dany. A u toho Emila to přátelství byla strašně silná hodnota. A vlastně jak to leží vedle sebe. Na jedné straně ta soutěž a ten jasný závod, který má vítěze. A vedle toho ale ty kamarádi. Jo. Musím říct, že to bylo pro mě strašně dojemný poslouchat třeba Alana Mimuna, který byl vlastně jeho celoživotní sok a zároveň blízký přítel. A ten ve všech těch dokumentech úplně rozesmátej vyprávěl, že byli nezničitelná dvojka, protože prostě věděli, že běží spolu. A že to nebyl on nebo Emil, ale že to byli oni dva a jejich přátelství. To je zvláštní. No.
To je fakt neuvěřitelně zvláštní. Povídali jsme si zatím o přátelství a ty jsi zmínila Václava Neužila, samozřejmě představitele Emila Zátopka. Ano. A jak když jsem si s ním tady povídala, bylo to tedy v den premiéry pražské, které už bylo po Varech, ale bylo to v den pražské premiéry, takže ještě nikdo trošku nevěděl, jak to s diváky dopadne. Ale on, a ptala jsem se ho na to, jestli nelituje toho, že se s tou Danou nechtěl setkat. On říkal, že samozřejmě lituje toho, že to neviděla, ale že nechtěl. Rozumíš mu v tom? Úplně. Rozumím. Naprosto rozumím těm jeho důvodům. My jsme se o tom bavili a já si myslím, že u mě to bylo něco jiného a taky jsem pociťovala velký ostych z toho, že já, nějaká tady čičmunda, jak říkala Dana, budu se tvářit, že jsem Dana Zátopková a ještě mám tu drzost se s ní konfrontovat a tahat z ní nějaký rozumy tímhletím směrem. Vlastně jsem se styděla na začátku a i tím, že ta Dana neměla úplně vřelej ze začátku vlastně vztah vůbec k tomu, že ten film vzniká, k tomu faktu. Ale u toho Vaška si myslím, že to je ještě pochopitelnější, protože on věděl, že bude hrát Emila, který byl Dany muž, byla to její celoživotní láska, její partner. A rozumím tomu, že se do toho, že se do toho vlastně jako nechtěl pouštět. Vy jste Daně ukazovali jeho lýtka, aby svolila a ukazovali jste jí i tvé hody. Ano, David udělal takovou speciální fotku pro Danu během toho, co točili ten maraton v Helsinkách, tak udělal skutečně detail Václavových lýtek a já jsem jí tu fotku ukázala v den jejich 97. narozenin spolu s několika svými tréninkovými hody a Dana to tehdy shrnula, takže řekla, jo, to už se nechá. Což bylo, myslím, maximum, jakýho jsme mohli dosáhnout. Jako úspěchu. Přesně. Mimochodem v den těch 97. narozenin slíbila, že budeš propagovat její oštěparskou jaksi disciplínu dál a dál. Ano. A v jaké to je fázi? No, trošku to zmrzlo. Ale ona totiž tehdy, já jsem neměla jinou možnost, protože ona mi řekla, tak i sova. A ještě to bylo před zraky dalších velkých oštěpařek, který tam s ní slavili ten den. A Dana řekla, tak Isová, poklekni, já tě teď pasuju svojí čestnou náhradnicí. A během toho pasování mi skutečně pokládala ruku na ramena a na hlavu a ta její řeč byla právě v tom smyslu, že jí musím slíbit, že nikdy nezradím oštěp a že už do konce života budu propagovat jenom tuhletu sportovní atletickou disciplínu. Ale to je poměrně široký pojem. Já si myslím, že co do propagace jsem to splnila a plním a budu ráda plnit i nadále. Ale já jsem se o tom bavila s Bárou Špotákovou a Bára mi říkala, člověče, nevím, jestli až skončím, jestli si někdy půjdu zaházet. To je takovej sport, který rekreačně nejde vlastně úplně provozovat. Tam je to strašně náročný, je to jednostranný sport, je proto tělo zatěžující, takže ty ve chvíli, kdy chceš třeba se uvolnit nebo protáhnout to tělo nebo dát nějaký kardio, tak prostě jdeš jiným směrem než tím oštěpem. Mimochodem Bára Potáková mi tady říkala, že vlastně tam vůbec nejde o to, jak máme představu o ten hod, o tu sílu v té ruce, ale o nějakou rotaci, o nohy, že vlastně nohy. Paradoxně tam jde úplně o něco jiného. Je to tak, oštěp se hází s nohou. Oštěp se hází s nohama, což vlastně u mě se ukázalo jako kámen úrazu, protože já jsem celkem, myslím, rychlá. Nemám úplně špatnou rovnováhu, ale moje sportovní síla je právě spíš jako v rychlosti a mrštnosti. A u toho oštěpu tam jde o to, že ty se rychle rozeběhneš a v té vysoké rychlosti vlastně to tělo nohama zastavíš a odpružíš, vlastně vytvoříš tu rotaci v tom těle, která, ta ruka je jenom takový už jako vymršťovadlo. To vlastně jako ten oštěp jenom odhodí. Ale to v tom právě je ta zrada, protože já samozřejmě, když jsem házet začala tím oštěpem, tak jsem se snažila dát vždycky obrovskou sílu do té ruky a šíleně mě bolelo
rameno a postupem času jsem se dostávala k tomu, že jsem naopak musela začít cvičit ty nohy. Jak si vlastně stojí teď v kinech? Pořád je tam dva měsíce, to neuvěřitelně dlouhá doba. Stojí si dobře, to je pro nás nesmírně radostný, protože Zátopek stále běží. No. Zátopek stále běží svůj maratonský běh a běží vytrvale a pořád lidi chodí do kina, takže děkujeme všem divákům, kteří i v této těžké době přišli do kina a máme z toho velkou radost. Mě to všichni vydrželi několik let, ale teď nám prosím tě vysvětli, jak je to s těmi Oscary, protože už jsem slyšela několik názorů, že jste nominováni na Oscara. Aha, to asi tak není. To že by jo? Se já mi myslím, líbilo. Já myslím, že možná to šíří David Ondříček, tuhleto informaci. Nicméně zatím ještě nejsme, ale je to tak, že Česká republika vždycky na podzim vybere jeden film, který za to časový období bude reprezentovat Českou republiku právě na Oscarech, čili v klání o Oscary. A takhle letos vybrala Zátopka. Akademie, Česká filmová a televizní akademie, vyslala Zátopka. A v tuhle chvíli je to tak, že se budou snažit David Ondříček a Krištof Mucha, producenti filmu, udělat všechno pro to, aby jsme byli třeba vybraní i do toho užšího výběru. Takže ještě není jasný, jestli tam pojedete jako delegace, to asi až na základě toho. Kluci tam pojedou každopádně, určitě. To tam pojedou. To nenechají. Ne, to tam pojedou a budou se snažit nějak asi šarmem tam zapůsobit svým šarmem. A když tam jedou tyhle dva, tak bych se nebála, že z toho něco Já nebude. Si právě říkám, že Emila Zátopka znají určitě všichni i za hranicemi. Možná dneska už třeba ne, ale je dobré ho připomenout, jestli se bude film promítat i v zahraničí, na čem vlastně záleží. To záleží na těch Oscarech. Teď třeba přišla velmi potěšující zpráva, že ve španělsky mluvících zemích bude po dlouhý době půjde do distribuce český film a bude to Zátopek. A bude tě dabovat španělská ne, to určitě ne. Já se nadabuju sama. Já španělsky mluvím perfektně. Já si myslím, že ty máš na ty řeči velice dobrý sluch a to i na nářečí. Ale to je tak všechno. Já se chci dostat k tomu, že vy jste vlastně nejen, že samozřejmě i Václav prošel neuvěřitelnou proměnou, ty možná ne tak viditelnou, ale musela si taky určitě nějakou projít. Tak další věc bylo to nářečí. Ano. A ty jsi měla už takovou zkušenost z Dukly 61, ale myslím, že ti to moc nepomohlo v této chvíli, ne? Že to vlastně ne, jiný kraj. To je úplně jiný kraj, že protože vlastně tady to bylo, Dana mluvila s tím slováckým, nebo tím slováckým nářečím, kdežto v Dukle já jsem měla čistou ostravštinu, což je úplně jako jiný zvuk, takže já jsem samozřejmě ve chvíli, kdy jsme se tím začali zabývat, tak jsem si říkala, ach jo, to bude určitě zase, no jo, Isová teďko, ona je expert na ty moravský nářečí. Za chvíli bude plzeňský. Ale zase vlastně, když jsme se s Václavem a s Davidem o tom bavili, tak my, jak jsme měli dost dlouhý čas na tu přípravu, protože ten film skutečně se připravoval dlouhou dobu a my jsme s Vaškem v tom leželi 8 let asi, tak jsme nakoukali spoustu dokumentů, naposlouchali jsme spoustu rozhlasových záznamů a nedovedli jsme si představit, že bychom vlastně to nezachovali, že bychom se nesnažili i o tenhle ten audio posun směrem k ním a tam vlastně to bylo jednak teda oba dva měli vlastně silný, mluvili v tom moravském dialektu, každý v trochu jiným a i tam roli hrál fakt, že to byli prostě lidi z úplně jiný doby a v té době se jinak mluvilo, jo? Třeba ty 50. léta, prostě když slyšíš zvukový záznamy, tak ta čeština má úplně jinou melodii, jinak se vyslovuje a my jsme se rozhodli, že bychom tam rádi zohlednili i tohleto, takže vlastně jako ta práce byla nesmírně zajímavá. A to si myslím, že se vám povedlo a vůbec to nevypadá směšně, vypadá to velmi přirozeně. To jsme rádi. O Zátopkovi zatím, ale samozřejmě dojde i na jiná témata, si povídáme s herečkou Martou Isovou na dvojici dneska. Zajímalo by mě, která ta scéna byla pro tebe nejemotivnější a možná nejsložitější, pochopitelně mluvím o filmu Zátopek, protože pro diváky to jednoznačně byla scéna, kdy vybíhá na stadion po maratonu pan Zátopek. tak jestli to byla i pro tebe. Musím říct, že nejenom pro diváky. Tenhle ten moment, to bylo to, co se stalo
něco strašně zvláštního. My jsme točili v Brně za Lužánkami na tom stadionu, který je v dezolátním stavu, ale na tu dobu natáčení tam teda s tím opravdu udělali neuvěřitelné věci. I filmová stavba. Musím říct, že architekt Honza Vlasák, architekt filmu, znovu v mých očích odvedl neuvěřitelnou práci. No a my jsme tam stáli, ale pořád to bylo takový jako šufťácký, jo. Pořád to byly prostě takový polorozpadlý tribuny a 130 komparzistů a dokonce vlastně, když jsme dělali tu první zkoušku, tak ani neběžel Vašek. Běžel vlastně kluk, který mu dělal takovej záskok právě, aby se Vašek neunavil tím neustálým zkoušením, tak vlastně tam byl takovejhle kluk, který vždycky jako kvůli kameře běžel za něj a Vašek potom šel běhat až na to, kdy jsme skutečně točili ten záběr. No a byla to zkouška a David říkal, jenom potřebujeme to vyzkoušet kvůli kameře. No. A ten kluk v tom dresu červeným s tím číslem Emilovým vběhnul a já a všech 130 komparzistů jsme prostě propukli v obrovský pláč, protože to byl tak strašně silný moment a buleli jsme dál vždycky i potom, když běhal Vašek. Něco se stalo, jako vůbec si nedovedu představit, co to muselo být, tehdy, když se to dělo. Hmm. Jako my jsme se podle mě toho dotkli tak jako milimetrem nějaký takový emoce a byla to obrovská síla. Takže vlastně i když se to točilo třeba pětkrát po šestý, tak furt to naskočilo stejně. Tak se pořád na stadioně za Lužánkami bulelo. Jak to bylo s jinými scénami? Už si zmínila, že Vašek je vlastně tvůj přítel, kamarád veliký. Taky jsem se ho na to ptala, jak se lepší kamarádkou točí milostné scény, zvlášť když kamarádky manžel to režíruje. Jak to vlastně probíhá takové věci před manželem? Já musím říct, že tam bylo opravdu jedno z nejveselejších natáčení, jaký jsem kdy zažila. Já nevím, do jakých detailů až šel Václav, ale my jsme vlastně věděli, že nás tahle ta scéna čeká. A já jsem, protože jsme točili skutečně v noci, to byla noční scéna, odehrávala se na ubytovně mladých sportovkyň v Londýně během olympijských her a já jsem, když David odcházel na natáčení z domova, tak jsem říkala, hele, Davide, a co tam všechno bude vidět vlastně? Protože přeci jenom Daně bylo v tu dobu 26 a já jsem v té době měla za sebou už třeba kojení dvou dětí a 26 mi nebylo. A David říkal, no nevím, to nějak vymyslíme na místě, hele, to bude v pohodě, ne, to je v klidu, co máš za problém? A já jsem říkala, no tak právě třeba, když tam budou vidět prsa, tak prostě moje prsa už jako neodpovídají té skutečnosti. A David říkal, ne, to bude v klidu. No já jsem přijela, protože oni točili ještě nějakou scénu vlastně v podvečer, předtím, než došlo na tuhle naší milostnou scénu s Vaškem. A já jsem byla v maskérně a šla jsem po dvoře a potkala jsem Davida a my jsme tam měli takovej karavan vlastně společný s Vaškem a s Davidem a šla jsem v županu z maskérny a David říkal, ahoj, ty už jsi tady a kam jdeš? A já jsem říkala, no, jdu si tady pro něco a David říkal, pojď se mnou na chvíli jenom do karavanu. A já jsem šla s ním do karavanu a on mi řekl, ukaž mi ty prsa. Takže já jsem v tom karavanu skutečně otevírala župan a ukazovala jsem svýmu partnerovi prsa, jestli to bude pro kameru v pořádku. Ty tohle vypadá, že mu je nikdy neukazujete. Já mu je ukazuju, ale on si je zřejmě nikdy neprohlížel očima. Rozumíš, to on je viděl, ale zřejmě potřeboval se ujistit jako režisér a kameraman, jestli je to odpovídající pro to, co potřebuje. No nejsou tam v té scéně. Takže se rozhodl. Nicméně Vašek byl spokojen. Hele, spokojen, nevím, jestli je to správný slovo, ale já jsem tam v určitou chvíli jsme opravdu, protože vlastně ještě David říkal, víš, já bych chtěl, jak je to potom Emilově velkým závodě, tak já bych chtěl, aby to bylo skutečně tak, že on je unavený a ty máš tu iniciativu. Takže to vlastně bylo tak, že Vašek ležel a já jsem na něm seděla a všechno jsem to oddržela.
umřela já a on ležel a měl záchvaty smíchu. No, smál se mi do ksichtu. Ale vlastně to bylo to strašně směšný, protože ještě v tu chvíli, samozřejmě, když se točí tyhle scény, to znáš, tak režisér vždycky řekne, prosím vás, ať jsou tady opravdu jenom ty, co tady musí být. Ono se pak stane to, že se odvezou monitory někam jinam a u těch monitorů stejně stojí všichni celý štáb narvaný, včetně lidí z cateringu, který vařejí. Nicméně i tady to proběhlo takhle, David říkal, skutečně, jako je to tady i malý prostor, běžte všichni ven. No a v určitou chvíli, když jsem právě seděla na Vaškovi, tak my jsme tam měli takovýho asi 14-letýho runnera, takovýho kluka pro všechno, který nosil kafe a obstarával všechno. Byl to vlastně synovec našeho kamaráda, který si strašně přál být na natáčení a vidět, jak to funguje. No a v jednu chvíli já jsem právě seděla na Vaškovi, otočila jsem se a tam stál tenhle 14-letý chlapec a říkal mi, Marto, dáte si kávu? Tak to je nejkrásnější konec, myslím, tohoto vstupu, tohoto rozhovoru. Děkuji. Herečka Marta Jisová nám vypráví, jak se točí milostné scény. Chtěla jsem se zeptat, ještě mluvili jsme také o té práci před manželem, nebo s manželem, ano, jako takovou. Není to ale tak, že by ti zakazoval pracovat s někým jiným. Já jsem si říkala, ono že... Ono to tak vypadá, no, poslední tak vypadá, že ti dovoluje pouze ženy, protože s Alicí Nelis pracuješ celkem často a nedávno jsem tě viděla v Ochránci, který režírovala Tereza Kopáčová. Ale narušil nám to pan Hřebej. Je to tak. Hele, já ale vlastně to je strašně legrační, protože já jsem už před nějakou dobou, ještě než jsem začala žít s Davidem, tak jsem si v jednu chvíli uvědomila, že já vlastně pracuju hlavně s ženskýma režisérkama, svýma kamarádkama. A říkala jsem si, že některé herečky spí s režisérama a já se kamarádím s režisérkama, ale potom jsem začala i spát s režisérem, takže já to jedu všechno. Ale když mě Honza Hřebek oslovil na ten seriál, co jsme natočili spolu v České televizi Pozadí událostí, tak já jsem byla, Adelo, tak strašně ráda, že mě nějaký jiný režisér oslovil na cokoliv, že jsem to ani nečetla a rovnou jsem řekla, že jo, že určitě, že se strašně těší. A doma si povolenku nepotřeboval? Ne, vůbec. David je v tomhle velkorysej. A byla to práce pěkná? Bylo to strašně fajn. Hele, to bylo fakt krásný natáčení. Ono se to vlastně odehrálo v době toho nejtvrdšího lockdownu. A v té době pro mě už třeba jenom jet do Olomouce vlakem bylo neuvěřitelné dobrodružství, krásný. A my jsme ještě ta Olomouc, která je krásný město a tam bylo zároveň univerzita byla zavřená, takže tam bylo tak zvláštně jako pusto, ale byl to takovej meditativní čas tam vlastně jako chodit v předjaří po tom krásném městě parkem a s Honzou to byla, s Honzou se strašně dobře pracuje, já mám ráda improvizaci, mě vůbec nevadí, když nevím, co se bude dít a to je takový signifikantní, myslím, pro práci s Honzou, protože on je velmi dynamický a ty věci mění fakt na poslední chvíli, ale dobře, musím říct, že vlastně to vždycky, že mě to jako strašně těšilo, že on vždycky přišel a říkal, hele, já jsem si to včera čet, já si myslím, že by bylo vlastně lepší, kdyby to bylo takhle a úplně to celý předělal. Ale mě tohle baví, já jako nemám s tím problém, naopak vlastně pro mě to je vždycky jako dobrodružný a s ním ta práce dobrodružná je a inspirativní. A taky bylo strašně fajn, že to bylo z univerzitního prostředí, takže tam bylo spoustu mladých lidí, který jsem neznala do té doby, talentovaných a to bylo teda nesmírně osvěžující být v jejich společnosti. Teď, když jsme hledali ten termín toho našeho povídání, tak to vlastně nešlo kvůli natáčení s Alicí Nelis. Jo. A to byl film, nebo to je tvůj veliký další úkol, ano, který není úplně veliký, obvyklý. Veliký další úkol. S Alicí jsme počítali, že to je naše pátá filmová spolupráce a to je film Buko. Ten scénář je krásný. Alice ho měla vlastně napsaný už delší dobu. Já jsem o tom scénáři věděla už tak 10 let, si myslím, ale čekal, kdy přijde jeho chvíle a to téma je krásný, protože to je vlastně příběh starší paní, doktorky, která jde do důchodu
a tak nějak vlastně okolí od ní očekává, že už ten život nějak doklepe jako tak, jak vlastně si všichni představujou a tak, jak ji všichni znají. No a jí přijde prostě řízením osudu do cesty kůň a vlastně jako před ní najednou se otevírá ta možnost, jestli teda ještě něco v tom životě zažije a změní určitý věci nebo otevře určitý věci. A tuhletu postavu hlavní Jarmily neskutečně stvárnila moje milovaná herečka z Ostravy, z Národního divadla Moravskoslezského, Anička Cónová, kterou já miluju už dlouhý léta a která dle mýho názoru konečně dostala velkou příležitost, na kterou prostě čeká. A já hraju, prosím tě, její sousedku, která má poruchu autistického spektra Aspergera, Aspergerův syndrom, což je vlastně vysoce funkční autismus, čili autista, který je schopen nějakého jako běžného života. A my dvě se tam spolu zkamarádíme. Tak to mě samozřejmě, nebo myslím, že i nás všichni posluchače bude zajímat, jak si tento úkol opět zvládla, ale vůbec se nebojím. Pokračujeme dál samozřejmě s Martou Isovou na dvojice dneska. Ty máš dceru Emilku, druhou dceru. Ano. A ona se jmenuje podle Emila Zátopka. Jmenuje se. Na Emilovu počest se jmenuje Emilka. My jsme nevěděli, jestli bude holka nebo kluk a varianty byly Emil a Emilka. A bylo to vlastně tak, že my už, když jsme čekali první naší dceru, což jsme tehdy ještě nevěděli, když jsme ji čekali, že to je dcera, my jsme si to vlastně nikdy nenechali říct, tak si pamatuju, že jsme se na jméně Františka pro holku shodli hned, okamžitě to byla první varianta a oba jsme ji brali. A to klučičí jméno, to byl poměrně oříšek a vím, že tam z mý strany tehdy už Emil figuroval a David mi řekl, no ty jsi se úplně zbláznila, Emil se nemil a úplně jako vůbec mě tam hodil nějaký takovýhle jako průpovídky a vůbec, to vůbec bylo neprůchozí. No a vlastně potom, jak jsme s tím Emilem žili a stal se naším rodinným přítelem, tak tam ten Emil takhle pěkně prolez. Já vím, že jsi byla velice dlouho požádaná o ruku a vypadalo to, že snad se i zdráháš, nebo nevím, ale myslím, že k tomu, jak si úplnému opravdu vzetí, jste se dobrali až teď před Zátopkem, bylo to... Dobrali jste se k závěru. To znamená, že jsi povolila a zjistila, že už s tím člověkem já opravdu jsem chceš ten dojít. Tlak neunesla, ten dlouholetej tlak. Ne, my jsme hele neměli vlastně na to čas a já jsem opravdu ani nějaké to pnutí neměla. Já miluju svatby, fakt mám strašně ráda svatby, ale cizí. Ty mě dojímají, tam já jsem ráda. Ale ta moje mě přišla vlastně vždycky komická, nebo ta představa mě přišla, nevím, vůbec jsem si nedovedla představit, že jako někde půjdu za ruku s tátou, který mě pak předá nějakému chlapovi. Přišlo mi to směšný. Ano, to vlastně první svatba, víte? Ano, to ano, ano, ano. No ale, a potom se to stalo, no. Pak jste si to nějak pak, řekli, že pak to... jsme si řekli, vlastně i ten Zátopek si myslím, že k tomu tak, že jsme se o tom bavili a David říkal, prosím tě, no a kdy my se teda vezmeme, tak to mi pověz. A nějak jsme plánovali právě okolo té premiéry a řekli jsme si, že vlastně tu premiéru zažít jako muž a žena už by bylo celkem fajn a bylo to takový velmi narychlo, velmi malý, ale krásný. A co holčičky, jak si to užili, byli za druhý? Byly. Myslím si, že Emilka měla pocit, že to je její svatba, že to je její slavnost. Ta menší. A Františka, který je 9, tak nám vlastně k tomu, kdy my jsme se teda skutečně sešli a skutečně ten můj táta mě dovedl a odevzdal mě do Davidových rukou, tak nám k tomu Františka hrála na piano All You Need Is Love. No, tak to muselo být. To jsem teda jako docela překvapená, že jsi to zvládla, protože mě by se asi podlomily nohy, i když bych to brala s velkým nadhledem a s velkou legrací, tak jsi to prostě zvládla. Jo, ale dojatá jsem byla teda. Ten pohled na tu Fanču u toho piana, to teda byla pro mě velká síla. Máte to
dokumentovaný, budete se na to koukat určitě. Režíroval to pan manžel. Tak chvilka má nepochybně. Martičko, já ti moc děkuju, že jsi přišla, že jsi si skutečně tu jednu hodinu udělala čas, protože vím, že toho máš hodně. Chtěla jsem se bavit ještě o Dukle 61 a tak dále. Všechno to bylo, nevadí. Všechno bude. My si to jednou dopovíme, Adélo. My si to jednou dopovíme a určitě se tady setkáme ještě. Já ti děkuju za blízké setkání. Měj se moc krásně, všechny pozdravuj, samozřejmě rodiče, všem hodně zdraví i v této době. I vaším, i vaší rodině a vám všem. Zdraví nám všem. Mým hostem dnes byla herečka Marta Isová. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.